Gravitace je ta věc, která nám udává směr. Směr dolů. Jenže v kosmu nic takového, jako je dolů, není. To došlo Newtonovi, když přišel na to, že věci se na Zemi i v kosmu chovají podle stejného gravitačního zákona. Zejména pokud jde o kulové krávy ve vakuu. Bude dobré vědět, co ten gravitační zákon říká o krávě ve tvaru koule. První realistickou představu si udělal o gravitaci asi Galileo při svém slavném experimentu, při kterém házel ze šikmé věže v Pise předměty různých vlastností a všechny byly k Zemi urychlovány stejně. Evidentní to bylo hlavně, když byl vliv atmosféry málo patrný. Nefungovalo to na listí, peříčka a dokonce ani na celé ptáky. Na Měsíci tento experiment fungoval i s nimi. Důležitý ten experiment byl v tom, že zatímco selský rozum říká, že těžké věci spadnou rychleji než lehké, tak experiment poměrně jasně ukazuje opak. A to je dobrý start. Galileo tedy vymyslel, že všechno padá přímo dolů a je urychlováno gravitací úplně stejně nezávisle na hmotnosti. V kosmu ale musela platit jiná pravidla, protože se zdálo, že Měsíc spadnout nehodlá. Pokud se ale držíme při Zemi, tak Galileova teorie obstojně funguje. Cokoliv, co nepřikurtujeme, tak padá směrem dolů a během tohoto zrychluje každou sekundu o necelých 10 metrů za sekundu. To je asi stejné zrychlení jako v moderním sportáku, ale směrem dopředu. Newtonova gravitace funguje jak mezi planetami, měsíci, asteroidy a hvězdami, tak přímo tady na Zemi. Prostě všechno hmotné působí gravitačně na všechno hmotné. Abychom si to co nejméně komplikovali, tak uděláme pro teď pár zjednodušení. Planety i další objekty si představíme jako homogenní koule. No a ty si můžeme snadno představit jako hmotné body, tedy že budou mít stejnou hmotnost, jakou mají ve skutečnosti, ale celá tato hmotnost bude natěsnána v jednom bodě. A také zastavíme čas a bude nás zajímat jen síla, jakou na sebe objekty působí. A začneme jen se dvěma objekty. Vzoreček, podle kterého poznáme, jakou silou na sebe objekty působí, je pak celkem jednoduchý. F s indexem G znamená sílu, kterou na sebe působí ta naše dvě tělesa, gravitací. Tu chceme vypočítat. Bude nás zajímat hmotnost těch těles a jak daleko jsou od sebe. Čím větší bude hmotnost, tím větší bude gravitační síla a čím budou od sebe dál, tím naopak bude vzájemná síla menší. První krok. Hmotnost udává míru gravitačního účinku každého z našich těles. Lehoučká tělesa, jako je třeba tunový nebo dvoutunový tur, mají mnohem menší hmotnost než planeta a proto také působí mnohem méně gravitačně. Pokud tedy jde o planetu a krávu, tak ta hmotnost bude nějaké hodně velké číslo, třeba pambilionarda, a nějaké hodně malé číslo, třeba 1 nebo 2. Co s nimi? Kdybych je sečetl, tak mi vyjde bambilionarda 1 nebo bambilionarda 2. Jenže já bych podle svých zkušeností hádal, že dvakrát hmotnější vůl bude gravitačně působit dvakrát větší silou oproti tunové krávě. Takže je vynásobíme a vyjde nám 1 nebo 2 bambilionardy. Abych to zhrnul, v případě gravitace nám jde o sílu, jakou se ta dvě tělesa přitahují. Pokud chci, aby byla dvojnásobná při dvojnásobné hmotnosti jednoho z nich, musím násobit 3, 2, krok číslo 2. Čím dál jsou tělesa od sebe, tím méně na sebe gravitačně působí. Takže číslo, které nám vyšlo v prvním kroku, musíme nějak upravit podle vzdálenosti. Ne od povrchu, ale od toho prostředku. Intenzita gravitačního působení klesá s druhou mocninou vzdálenosti. Pokud jsou od sebe tělesa dvakrát dál, působí gravitace 4x méně. Pokud by byla 3x dál, působí 9x méně a pokud by byla 10x dál od sebe, působí 100x méně. To platí nejen pro gravitaci, ale také pro světlo, zvuk, elektrickou sílu a tak dál. Z toho důvodu musíme tu hodnotu z kroku 1 podělit tou vzdáleností na druhou. 3, 3, 3. Třetí krok. Celý tento náš zlomek musíme vynásobit nějakým číslem, gravitační konstantou. Kde se toto číslo bere? Lidé se v posledních 100 letech dohodli na tom, že základní jednotka délky je metr, hmotnosti kilogram a síly Newton. Tyhle jednotky se nám velice hodí pro popis lidského světa kolem nás. Kilogram a metr si asi umíme všichni představit. A 1 Newton je přibližně síla, kterou drží na ledničce magnet z dovolené, nebo jakou tlačí pružina v propisce.
Tyto jednotky se zase tolik nehodí k vážení planet nebo měření vesmírných vzdáleností. Pokud bychom měli dvě tělesa, která mají každé hmotnost 1 kg a jsou od sebe 1 metr vzdálená, tak by na sebe působila právě takovou silou, jako je číselná hodnota této konstanty v newtonech, tedy hodně malou. Proto je to taky tak malé číslo, ale kdybychom používali jiné jednotky, tak to může být třeba velké číslo anebo i jednička. Krok číslo 4. Čtyřka. Síla musí mít směr, kterým působí. Pokud jsou tělesa jen dvě, tak je to jednoduché. Působí na obě stejně velkou silou s opačným znaménkem. Pokud je těles více, nejprve si spočtu síly, které způsobí mezi všemi tělesy, a pak se všechny síly působící na každé těleso sečtou, což si můžeme graficky představit tak, že se šipky poskládají za sebe, aniž bychom změnili jejich délku a směr. Výsledná síla pak bude mít velikost od konce první šipky po začátek té poslední. Ale to už hodně zjednodušuju, takže si takové sčítání sil necháme na dobu, kdy si budeme chtít věci spíš komplikovat. Nejlépe ze současných teorií popisuje gravitaci Einsteinova teorie relativity, ale ta je ještě mnohem komplikovanější a v běžném životě ji nepotřebujete vy ani raketový inženýr. Když se ale snažíte porozumět tomu, jak vesmír funguje, tak se bez její znalosti těžko obejdete. Takže pokud vás baví fyzika, přijďte ji studovat k nám na Slezskou univerzitu, a pokud ne, přijďte k nám studovat třeba tvůrčí fotografii, a nebo si na mixuj.slu.cz vyberte obor dle vaší chuti. Děkuji vám za pozornost a děkuji Evropské unii, Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, Slezské univerzitě, Matematickému ústavu oboru multimediální techniky a našim patronům na Startovači za podporu, kterou nám věnujete. Přeju vám příjemný den. Přátelé, já jsem před chvilkou říkal, že nejlépe v současné době popisuje gravitaci Einsteinova obecná relativita, ale jak říkala třeba i Odile Straub. We are over sure that Einstein's theory is not the last answer to the theory of gravity. No a jeden z těch způsobů, jakým bychom mohli nahradit tu Einsteinovu gravitaci, je Verlindeho gravitace, o které bude mít zítra profesor Petr Kulhánek přednášku na YouTube na Pátečníci Sisyfos. Takže kdo byste chtěli trošku víc dohloubky informace o tom, kam se to celé směřuje, běžte se podívat na kanál Pátečníci Sisyfos zítra v 5. Já se na něj taky budu koukat a potom posléze jsem domluvený už předem s panem profesorem Stuchlíkem, že se o gravitaci a možná i o té Verlindeho pobavíme v jednom z našich rozhovorů. Budu se těšit. Mějte se. Čau.